Čau, já jsem Steak, jsem to pěkný Bake a vítám vás u tohohle No Hate videa. Check it out. No dobrý, budeme se chovat zase normálně. A borci, jak jste určitě poznali z názvu tohohle z toho videa, dneska jsem si pro vás připravil speciálek, protože toho tady mám trošku víc. Tohle jsem obrovský balík. My poslali kluci z Blindboxu, takže díky. Ani se jim pořádně nevejde do tohohle z toho záběru, ale... Jdeme se do ní rovnou podívat, borci, protože jsem fakt zvědavý, co nás tam čeká, co nás tam nemine. I am so powerful. I am so powerful. Tak, bohoušku, slíkneme bez čepičky a bude to všechno radiážnictvo. Ty vole, hoši, to je balík jak prase. Při tom rozdělávání s ním jak pornohvězda. What the fuck is this beat? Oh, damn. Já jsem Filipa z Blindboxu poprosil, aby mě dal nějaký jako menší dárek k tomuhle tomu, protože prostě ty postavičky mám hrozně rád a on mě poslal úplně obrovskou postavičku z fantastických zvířat. Ježiš, to je veliký, ty vole. Tohle to je to pravé ořechové prostříčka Stejčka. Díky. Pokud byste se chtěli podívat na mystery boxy, které ve videu ukážu, nebo na jednotlivé postavičky, klikněte na odkaz pod videem blindbox.cz. Tebe dám sem, budeš po mém pravém boku. Hoši, vy jste se asi posrali, ne? To je strašně moc mystery boxů, takhle jdem počítat. Games mystery box číslo 1, Magic mystery box číslo 2, Crazy mystery box číslo 3, Games mystery box číslo 4, Kids Cartoon mystery box číslo 5, DC mystery box číslo 6 a Marvel mystery box číslo 7. Já tam nejsem ani pořádně vidět. Tak jo, tak my si jdeme nějaký mystery boxy rozbalit. Já začnu mým nejoblíbenějším, já začnu Marvelem. Takže Marvel Mystery Box, a co s váma, kluci, co s tím zbytkem, ty vole, já se tady zbláznili, hoši. Já hlavně točím a je 10:45 večer. Je neděle pro mě, já jsem slíbil Martě, že přijedu za chvilku domů. Ale evidentně to asi nedopadne, omlouvám se, miláčku. Jdem se podívat na Marvelovský Mystery Boxe. Oh, dim. Do sbírky Black Widow. Golden Black Widow. Tak ta vypadá naprosto luxusně, no jo, už se na ní kluci smějou. Iron Fist Marvel. Upřímně tuhle postavičku moc dobře neznám. Ale vypadá hodně dobře. No jo, co pak to tu máme? No máme tu samolepku Spidermana. Pak tady mám Blindbox svítící náramek. Avengers Infinity War Blindbox. Protože Avengers postavičky sbírám, tebe si dám blíž. Sem budu vyhazovat bordel. Watchuvi Gadir in this Avengers Blindbox. Je to tenhle ten Thanosův podržtaška. Já si teďka přesně nespomenu na jméno. Pak tady máme Ant-Manovskou klíčenku. A Pinsize Heroes Marvel. Jsem zvědavý. Tam mě vyskočila. A tuhle už mám. Segra Black Panthera, mám takový tušení, že to je. OK, to bysme měli. Co si dáme teďka? Máme tady Games, tak dáme Games Mystery Box. What the fuck? Nice. Tak tohle je top. Exkluzivka. Crash Bandicoot, ty vole. To jsem hrál jako malej. To je úplně mega hustý, super. Crash Bandicoot. A tady je Sonic. Borci, tady je hnedka vedle Sonic. To je hodně pozitivní. Hovno, a tady jsou i blindboxy. Já vím, že teďka, ono už je to možná rok, možná dva roky nová hra od Crashe. Co je tady za postavičku? Coco Bandicoot, tak typu to, že to byla asi jeho sestra, možná manželka, já nevím. Každopádně je tady Borka. Pak je tady duhovej blindbox náramek. Ohohoho, Rick a Morty samolepka, no tak ta vypadá hodně luxusně. Sonic blindboxa. Sonic to není, je to nějaký kruh. Jo, takže to ten lišák, jasně, dobře. Ten kruh je dobrý, to je to, co sbírá, že jo? To je libovka. Dáme si Crazy. Crazy Mystery Boxe. Oh, no nekecej. Ty vole, dobře. Borci, to je Piklorik. Kámo, tak to je bomba. Ježíš, tak to je bomba. Ten Piklorik, tak to je fakt pecka. A tady hnedka je Snowball. Summer, where are my testicles? To je snad ze druhého nebo ze třetího dílu ten pejsek, nebo z jeden z prvních dílů. Tady je všechno Rick a Morty, ale tady jsou dva blindboxy Rick a Morty, Pinsize Heroes Rick a Morty, blindbox náramek, Rick a Morty šamolepkis. Oh damn. Takže dáme Pinsize Heroes Rick a Morty. Bird person is here. Nechám se překvapit, nebudu vůbec hádat, kdo by tam mohl být a kdo by tam být nemusel. Ježiš, on to je nějaký malý. Protože tam je malinká postavička. No jo, je tam, dobrý. To je nejspíš ta postava, když byli jakoby v Mad Maxovi, že jo? Tak to je pecka. Tak to je pecička, dámy a páni. Teď si dáme Games Mystery
ということだ。別に何ですか、ブラインボクサー。máme tu Overwatch, dej mi epej nové. Videomaker, Bidomaker, já teď úplně nevím, já Overwatch nehraju, takže tuto postavičku neznám, ale vy určitě znáte. Ježiši, tady je nějaký velký, ale je to na klíče. Anna. To jsem nepoznal, to jsem přečet. Takže je tam Anna. Pak je tady Blindbox. Narmik? Farah? Tak nějak? Každopádně je to přívěžka na klíče. Přívěšek na klíče. Vypadá to, že tady je Black Panther. Black Panther samolepka. A pak tady máme dva Blindboxy. Takže si rozděláme první. Očový gadeha. Ještě jsou pořádný pytlose. Ta smrtka vypadá dobře. Reaper? Reaper? Tak nějak si myslím, že se jmenuje... Nebo myslím, tak nějak jsem to tam přečet, že jo? Tady je druhej, lomeno druhá. Lomeno to druhé. Taky? What the fuck? Tak, ale jinej. Jinej skin? Tenhle je průhledný, tenhle je černý. To bude ta mystery figurka, protože já ho tady jinak nevidím. Takže jsem jako chytnul takovouhle až jo. Takovýhleho týpka průhlednýho, tak to je hustý. Tak to je dobrý. Teď se podíváme na... Podíváme se na It's a Kind of Magic. Magic mystery, what the fuck is this bitch? Ty vole. Počkej, to se poserete. No jako reálně. Mám tady plyšáka. Jsi úplně nejvíc epic plyšáka. Ty vole. Tak ta je hodně drsná. Velmi na férovka plyšák Hedvika. Ty si děláš prdel, ta je roztomilá Hedvika. Co by to bylo za Hedviku, kdyby neměla i svého pána? Ano, Henryho Propre. To je ta Lenka Láskorádová v češtině, mám takový tušení. Samozřejmě nechybí Blindbox náramek. Kličenka Harry Potter. Jak utnačili. A pak tady máme dva Harry Potter blindboxy, tak si rozděláme nejdřív ten černý, ať nejsem na skle z rasismu. Přemýšlím, koho bych tady chtěl, protože tady hrozně moc postav. Je tady dokonce i Finčova kočka. Já tam mám něco. Já tam mám nějaký zvířátko. To je Hermiony kočka. Akorát ne, jak se jmenovala. Ale vím, že to je Hermiony kočka, 1:12. Každopádně tam Hermiony kočička. Její pusy. Tak a teď si rozděláme tohohle bílého. A tam máme taky kočku. Jo, tam není napsaný, to je kočka, nebo je to Finčová kočka. Je to Finč, ty. Já se teď Já myslím, že je prcička, tam se jmenoval Finč. Ale tak nějak se jmenuje. Takže to je jeho kočka. Ta Hedvika tam mě dostala, kámo, to je úplně luxusní. Takže já si vás dám už na druhou stranu, kde mám trochu místa. A podíváme se na... Mám tady Kids a mám tady DC, tak se podíváme na Kids Cartoon. Mystery Box. Watch we got... ne. Ježíš, já jsem si tady úplně vzpomněl na moje dětský léta, to není možný. Exkluzivka, Goofy. Jestli jste když jako malý, jako já, jestli jste podobně starý, jako kolik jste se na Mickey Mouse, Donalda a tak, tak tady je Goofy. Ten Goofy mě dostal, ten je fakt jako luxusní. Ak je toto, růžový Blindbox náramek. Co pak máme tady? To je nějaký Mickey Mouse, ale nějaký speciální. Tak to je hustý. Nějaká speciální asi limitka Mickey Mouse, tady pá dobře. Pak tady máme už nějaký Blindboxy a Pinsize Heroes. Tak se podíváme tady na Disney Pinsize Heroes a je tam Peter Pan, já nevím. Vy to určitě poznáte, já si nejsem jistý, ale myslím, že to je Peter Pan. Ale mám tady druhý Pinsize Heroes, tak se podíváme i na ty. A tady je nějaká princezna, to jsem si pomohl, to taky nevím, jak jsem ne... A jo, to bude z toho. Z krásky a zvíře. Takže to je určitě má Watson. Pak tady máme Warner Brothers. Blindbox. Takže tam máme Šalamaťa Fuka. Má to velký uši, tak to bude Bugs Bunny. Je to Bugs Bunny. Borci v tomhle blindboxu byl Bugs Bunny. Daber Bugs Bunnyho měl alergii na mrkev. To je jen taková zajímavost. Další Disney Blindbox a máme tam, aby jsme nepřeskakovali, Chip a Dale. Akorát zase nepamatuju, který to je. Jestli to je Chip, anebo jestli to je Dale. A gadgetku sebou zase klasicky nemají. Hoš ani jedni. A pak je tady, tahle ta samolivka. A máme tady poslední, a to je DC Mystery Boxa. Kámo, tak to je top. To je top. Ta je luxusní exkluzivka. Harley Quinn, ale ta je luxusní. Ježíš, ta se povedla. A pak je tady hnedka Justice League Cyborg. Myslím, že se jmenuje tak nějak, že jo? Cyborg. Takže tady je Cyborg. Pak je tady Batmanovská samolivka. Blind Box. Náramek? Batman, malý mystery boxík, jen takový, tak to vypadá luxusně. Akorát já nepoznám, co to je, ale vypadá to luxusně. To se musí nechat. Pak jsou tady, Aquaman, že jo, on bude vlastně film Aquaman, tak na něj teďka udělali blindboxy. Akorát, že jelikož ten film jsem ještě neviděl, ani nevím, jestli už je v kinech. Možná třeba pár dní potom, co vydám tohle video, tak vám úplně neřeknu, jako co to bude za postav, když tam bude něco, co neznám. Vlastně já tam znám asi jenom Aquamana, že jo. Takže budeme doufat, že tam bude Aquaman. Že by to byl Aquaman, ale vyhypen.
vyhypený. Asi to bude vyhypený Aquaman. Aspoň to tak vypadá a má i tetování, co vidím, takže tohle to bude asi vyhypený Aquaman. A pak tady máme Batmanovský blind box, na ten se taky hodně těším. Mrkneme na to, borci a borkyně. Tady je něco plyšovýho. Tak to vypadá jako ta Harley Quinn, ale nějaká zvláštní verze. Takže taková plyšová speciální verze Harley Quinn. Já se omlouvám ještě za takovouhle krátkou vsuvku, co jsem zapomněl v tomhle tom videu vlastně zmínit, tak je to. Určitě hoďte odběr klukům z Blindboxu, odkaz na jejich kanál bude hnedka v popisku videa a tam se dozvíte spoustu zajímavých informací ohledně postaviček, ohledně Mysteryboxu, Blindboxu, další unboxing videa a v některých videích můžete vidět i mě. Tak jo, to je bylo z tohoto videa o Mysteryboxech všechno. Já doufám, že se vám tahleta série líbí, že se vám líbil i tenhle ten díl. Jak jsem říkal, určitě se mrkněte do popisku, hoďte like tomuhle videjku a mějte se krásně. Ahoj.